si řekli, že bude míra do 3. místa. Denča už to rozjela. Zahuj to. Pojď, nemůžu zahuj toho. Tak a já, protože díky Janě Kolibové máme privela sponzorů. Super, Denny, pojď. To budu číst po částech, protože asi 50 sponzorů najednou bych nečetl. Takže vezmeme to hezky podle abecedy. Partnery PFH Metylovice pro 2016 jsou Alkohol, Výhoviny.cz, Radio Tomášek, Amalie Příbor, Autoškola Jaroslav Dvorán, Áno Elektro Zvelička, Armeska, Batek, Biatvara.cz, Serial Sport Ostrava Stojice, Deva FM a Okamil, na startu. 15, víš? Pojď, Denny, dobře, pojď. Pojď, závěr. Super. Pojď poslední, pojď. Pojď. Dobře. A makej, Denny, makej. Pojď, pojď, Denčo, pojď, už bude konec. Zaber. Pojď, Denny, dělej. A pozor, blíží se Denča Ryško. Pokud jsem dobře slyšel, Denčo je tu za 2.37, pojď rozjet to ještě. Domácí závodnice Denča Ryško. Bude to po 3 minuty. Já si myslím, že určitě. Pojď.